Další úspěšnou akcí Domu dětí a mládeže byl kurz malování hedvábí. Zájemkyně o tento kurz z řad dívek a žen se sešly ve výtvarném oddělení Domu dětí a mládeže a pod vedením paní Gabriely Junáškové začaly zkoušet základní techniky vzorování. Materiál i speciální barvy na hedvábí jsou v ceně kurzu. Účastnice tedy potřebovaly pouze šikovné ruce a trpělivost. Jak jsme již předesílali, k barvení hedvábí není zapotřebí výtvarného nadání. Základní techniky barvení se naučí každý. A jak zvládly účastnice kurzu 9 základních technik malování hedvábí? Posuďte sami. Pro velký zájem se bude kurz pro začátečnice v barvení hedvábí opakovat. A to v sobotu 13. října od 13 do 17 hodin. Upozorňujeme, že je určen pro mládež a dospělé. Zároveň je připraven kurz pro pokročilé, na kterém se můžete naučit malovat konturovou technikou kravaty, motýlky a další oděvní doplňky, ale i vitráže do oken, vánoční ozdoby a podobně. Kurz pro pokročilé v malování na hedvábí proběhne v sobotu 10. listopadu opět od 13 do 17 hodin.